tam vyvoláš to rampy, tak nám tady ve každým neslo, tak snad nám to vydrží. Tak, jestli Karel řekne, že tady je mladý, talentovaný. Ne, jsou tady Patrik Vrtíček, kdo nekouřil, prostě se sympatická posádka, je lesa, jak na startu, doufám, že bude dneska mají cíli. Prostě bavá, snad jim to vydrží. Vám všem panu Žužu, že jsme podívali na tohle ten motiv.